že přijde pán do restaurace a říká výčepnímu. Dobrý den. Podívat, máte pivo? A výčepní říká, no máme, ale to niko dechýtku. A pán říká, no to nevadí, tak mě potím natěpujte dechýtku. Říká, potím samozřejmě, natěpuje, říká, potím na davítko, ne, na vatě, odejde, pije. Přijde druhý pán k tomu, výčepní má říká, dobrý den, prosím vás, máte pivo? A výčepní říká, no máme, ale toliko desítku. Říká, no to nevadí, tak mě prosím načepujte desítku. Prosím, načepuje na vaše zdravíčko, ne, na vaše, děkuji, odejde, pije. Přijde k němu ten první, k tomu výčepnímu a říká mu, tak to je tě. Tak víte, jde mě dělat šandu. A výčepní říká, dva dne, dněj.